Vaši, vole. To je vlastně hlavný. Myslím si, že fan. Nie, fan. Ano, ano, fan. Pšč. Počkej, to má kraba, ojojoj. Prepáč, že jste je zhodil. Já jsem potřeboval se tam vyšpáč na jejkoliši. On je! Ty bol. Dobře se sam najed. Dobrou chuť. To čo máš za gunu, to čo máš Lego? Ne, to je RPG, RPG! Jaj, to zní jak Lego. Ale mohli by přidat nějaké znovu zbraně. Jo, jasně, přidali se dvě, mohli by přidat ještě další zbraně. Však jo, kámo, to proč ne? No, to jsou vlastně, zobereme tabule RPGčko? Jo, pojď. Oni ho zlevně, když je teďka zlevně. Hej, hoši, já k vám skočím, já mám toxika, nevím, kde jste? A krám jde frzno. Takže já se s tím jen triafať. Pozor, jde. Strel. Kde jste, hoši? Už jde. Dobre. Kindy, kde jste? Teda, no. Kindy. Prostě, jako je spawn, jak je taká ta velká kocka a jak se stojí na takej tej růvke. O, to je žebrák. Takže u šukacího domečku, jo? No, asi. Okay. Učekaj. O, to je hlavný! Tak tam asi nejdu. Já bych tam ani nechoď a právě jsem tam přišel, to je 100 bodů, já jsem si dal jen 2 kily. Jestli to vyleje, vole, tak já ho zabiju. Zabij ho! Já mám tady mobil. Klávesnici drahu, myš drahu, vole, monitor drahý. Počkej, přišla ti už ta myš od toho variora? Ne? Hej, pojďte tam, kde jste byli, Shambaka, kde byl předtím last. Kindy, budeme kamarádi, jo? Ty jsi tam, ok, nejdem tam. Ne, Kindy, vypadni kamo, já si tam fakt... nejdem. Máš tě, nej, já jsem si tam, já jsem si inge, dobře, tak nic, nejdem. Nejdeš, boj, vypadni. Ale nic, ne, hej. A tu je zase Shambaku, že? Jasně, že tu je, já už vás nemůžu nechávat. Sorry. Hej, Astromic. Ano. My budeme muset udělat celý web, vole. Však to je lehké, já mám zálohu. PHP no? Fusion! Nice. Trošku odkopírované od Epic Zone, ale takhle nevadí. Takže mod podle Epic... Ne, vypadí mi! Hej, ty jsi debil, vole. Hej, ale víš co, fenomé? Já jsem to... Natoč na stěnu! Já jsem jakože zkoušel si jakože taky udělat web, ale to nejde ochu. Já nevím, jak to tam mám kódovat, ty vole, to je úplně... No, taky on taky složitější, no, to je skopíruješ jenom šablon, jo, to máš v pohodě. Co? No, to nevíš, že to jde? Ne. PHP Fusion! Dostal minus 400 AP, fan. Shambako, nechceš ho jít se mnou zabít? No, bo on je žebrak, on jde kempit, to si jde, ježiš. Je nahoře. Se mnou. Teďka jsem si kopul, teďka jsem hodně riskantní věc. Povídej. Kopul jsem si dragonka, no, jsem to sám v kempě. A mám už mám full damage, ale už je z posledních 7 minut, no. Takže jako z toho videa nic moc nebude. Já jsem rozmýšlel, že začnem natáčet tak, že by jsem natáčel len demo z gameplay a potom by jsem to prostě kusek zeditoval a poslal na ony. Demo je, lebo ja by som mal málo FPS, keby normálne oné, keby normálne natáčam. Jo, tak ja už to celou dobu točím video, mám 30 minút. Kolik? Teď jsem na 30. minutě. Já to budu tak stříhat. Taky ty blbosti, co se mi tam prostě nehodí, jo. Taky ty keci.
Tak je to jinak, jak na takovou nadávám, že? Dobře. Kindy, chceš ten... Jo. Tak pojď. Do šukacího. Rovno za tebou, jsem rovno za tebou. No, tak pojď do šukacího domečku. Tak. Hodím ti ho, jo? Běž trošku dál. Tak běž. Utíkej! Ne, Kendy. Nešuť, jako keby se tam mění. Vylezeš potom, keď se to nic nevšimně. Jo, už já jdu ve dvě pryč, kámo, takže... Ale už jako já můžu pořídit víc záznamu, já to akrát toto střihnu, až bude změna mapy. Jo, tak počkej, time left. No, 4 minuty. A ty mě může Adam ještě, mě může být prodlužko ještě. Adam RTV. RTVčko, vy všichni dáváte RTVčko, je bez hlavy a pak se divíte, že se ta mapa mění hned ještě na větší sračku, než to je to předtím. Třeba Artifan, taková mrtka. Já jsem tuto mapu neměl rád, protože mě tady nešlo předtím, ale teď jako... Já jsem byl od malička vždycky zažraný do toho strefu, jsem si vždycky říkal, že... To bych chtěl taky umět třeba Blood Moon, kámo, to umět, ježišmarja, to bych chtěl třeba taky umět. Když se tady hned tam hodím infu, šambachu. Co, tady se mnou je Spirgana. No, tak se tady chodit, já tam hodím infu. Prečo? No, takhle potom je Spirgana, já ji chci zabít. Ježišmarja, hoď to tam, kde je víc lidí, vole, přemýšlej. To nikdo nie, chápeš už nikde, vy jste tam dva já, tu jsou dva já a tam je on. No tak na týdny dva já. Tak jo. No, easy no. To si koupíme si Shadow Slayer, to je ta nová speciální zombie klasa, teda human klasa, no, ukáž. Jak jsem na tým postavu radšej. Ukáž, to jsou jaký dělat. Jako, já co? Co jsem měl dělat, jako já jsem dlouho neměl umbrelu. Hrvě si vypadně. Ukáž. To dává dobrý bomby, ale. 907! Ty pičo, já bych akorát vylezl z té kempy třeba, hoši. Žebrak nahápkovaný, Imagine, nemáš kára. Ukaž kára. Ty pičo, wow. Kinde, vypadni, ti říkám. Kolko si dostal tak 300 damage, že? Juj. No, asi tak 200 něco. On tak dostal si 65, potom 49 a potom asi 15. Asi tak jo. To je dobrý ty dubliky. Hej Kindy, ale fakt, hej, ale proč vchodíš jenom po mně, vole? Dve to! Kritik! Ty jsi tak anoaky na toto, já ti vkusu dám hlavu, alebo prostě načo. Aztek Ghost City, davaj. Dobre, to je. Tyjo, to dával strašný bomby s tím damagem. Nie, dajme načo iné ako Aztek Ghost City, jsem se rozhodl. Dostává prodlužko. Jo, to je šamba. Jo, tak ak bude, tak nebude nad 50, takže bude ještě jedno hlasovanie. 84 kg za mapu, to není špatné, ale chtělo by to víc. Jo, to hej, to dává bomby jak piče a ty dubliky. Jo, je to opět, no. Hej, s tím damagem ještě víc. Zmtest, to je zas co? Ne, vypadni. Ahoj. Hej, Kindy, proč to děláš, vole? Aha, tak jak mě dá ani hit. Pomoc, už nemám armory. No, vidíš, keby jdem po něm, tak už by nemal armory. Po tebe může mi zvolit, ještě stává, máš armory, jak a to není tak krutý na Deagle, to neprostřeluje zdi. Ježíš. To jsou dva baretky, že? Ne, to je tak krutý na OSPčku. Je to nějaký prizol? Aha. Já jsem mrtvý. Kindy, vole. Ty hodím léčení, zavím na to. Lepší, abysem tě zabil já jako taky randomně. Lipody máš, kýli máš, tak čo pláčeš? Hej, broni, pojď. Pojď na sebe. 1186. 1148, ty pičo, to dává bomby. Tak další mapu budem asi aj já natáčať. Ale vlastně na té mě bude... No to je jedno.
bude zvuk. Se napiju vodičky zatím, naložím si siberku. No jo, to by vám šlo, ty vaše siberky. Hoši, já jsem zatím věrný cigaretám zlatý máčka. Jo, siberky jsou lepší, kámo, to tě nabudí jak svině. Akorát někdy si ti zamotá hlava, když to dlouho nemáš jako třeba mě. Hej, žvíkat si tabák je prostě... zkusil jsem to a malé jsem se poblil. No, jako pro někoho... Já jsem se z toho zgrcal. Pro někoho je to jakože, není to zrovna pro něho, ale pro někoho zase... Tak ale zaslovím, máte 21, já mám 15, že jo, ale zgrcal jsem se. Jako nechci tady propakovat kouření, jo, kouření může zabíjet, ale prostě jsem věrný. Já jsem slušný, nekouřím, ani nežívám, ani nepijem. Kouření může zabíjet. Teda, slušný, já jsem věrný zlatým máčkám. Protože zlaté máčka dělají zlaté zoubky. Už mě na ráno, prosím. Prosím. Na ranu ti možná dám tak mezi oči. Tej vole. Trošku jen přilil do mlejnice tady, no tak to jsem si přilil, vem si to prosím tě, tak. Děkuji. Hele, já nebudu starat do toho. Aha, dobře to. Hej, to je vole kokotina. Dobre, GG zase nakazá, ty kokos bota, on to odpojí ještě k tomu. Kámo, ale tak to je výborné, jo, ne tady u nás ten bot. Tak to zabitě už, jo. No oni jsou už dva, někdo se napojil asi, ukaž to. Ne, bot. Ne, bot. Dobre, dead. Bot zabil bota. Dual Beretta Gunslinger. Díky za záchranu života. Co tak zabít toho druhého bota, že by? Tak to? Asi nie, že? My tady budeme hrát s botem, až jak to je v pohodě. Ale proč kempíte? Veď tu dva boti, pojďte jich zabít. Ne, a zase nikdo nevie zabít toho druhého. No. Konec, a konec mapy. Tento Marko kúpil fucking granátomet, hej, keď sú dvaja ľudia. Aha, alebo je vás toho, ja som pepega. Bo celkem ťažké, no. Tako je splucháček. Ale jako kapešťo, prostě všichni starší než kámo master, vole, a moje 14. Než majitel, vole. Jo. Imagine. Kámo, nikdo z vás neumí udělat kačera. Nikdo. Neumíš, haha. Neumíš, nedělej to, když to neumíš. No, tak ty si umíš dát s hlasivkama, že jsi ještě děcko. Jo, já už to neumím. Vole. Já už to neumím. Mama. Jo, jasně. Dobrý kačo, rozumíš mě, ne? Já se takhle, když jdu třeba na procházku, to vidím rybník. Skrblík. Ne, však já když jdu na procházku třeba, vidím jakože rybník, jsou tam kačiny, tak já se s nimi aj popovídám někdy. Jo, já si popovídám třeba se slipkama. Prepač, Ablako, myslím na to srálu, už dlouho jsem tě nechával, já jsem napísal, kým nechce mikrofon. Tak jo, dáme ti mikrofon. Dáme mi. Ohledně demence, CT, freekillu a tak dále. Mhm. A už jsem dlouho nehrál jailbreak, ty kopsy. Asi tak, ne, dva týdny, že co to dělá. Ještě když jsem rádi potil, tak my jsme si svý zvíjeli, tak tedy... Nevím, či je hrát, tak jestli, asi mi nehrát. No to je taková ta týpka, co tam hrá. Tak ona, my jsme si střídali reporty. Že jedného týpka jsem reportoval, já a jedného, on. No a dobré, no pokapali jsme na foldemi, čeci. GG. Ide kempiť, že vrak. Berem frosta, berem mrazničku. Takže divá na to playerovna. No. Nemá vec, to má piču. Má vekom za x tisíc, ne vole.
mám další abilitku? Jak to? No, ty to můžeš vypnout, jakoby, na tu chvíli. Já zkusím napsat, vole, protože mě to zajímavé, co to mám, vole. No, ti neodpoví. Čekaj, minul mě odpověděl, aj minul mě odpověděl, vole, počkej, já se ho znal, tam. Takže George, jak jde vidět nové video, Fenomen jde vidět nové video. Možná. A jaké by přijdu hráči? Jak je to teraz? Ináč ale taký, nie, áno, taký GC Kenobi, to je určite taký randomák z toho boostu. 100%. A na Max tom to viem, kto je ten prvný môj prvný. Dobrý efekt, pekne. Ó, dobrá infa, jo, videl si? Pekne som hodil, pekne. Jo, jo, ja už nemám HPčka mimochodem, jo, už nic mi ustřelili. Že mám ich, ne? Chce dělat ten kurové saláty, vole. Čau, Martino. Ahoj. Vole, hlavně, že si koupíš nový komp, ale studiový mikrofon tě nenapadl třeba? Proč mikrofon, vole? Tě mrdá mikrofon, vole. Pojď Epic Zone. Jo. Je to vstál, pičo, počkej, potřebuji si rozladit tak rádio, vole. Rozladit jak rádio. Máš. Seká mi to GG. Aha, GG, ještě jsem nekoupil tu postavu. Jsi do triple kill a celý oni, celý zombie dead, čau. Jo, je tam hodně lidí, jo. Jo. Co to je, pičo, vole, to je nějak přemnoženo HTPčkama, vám jebe na hlavu, ne, pičo. My jsme Fabie. Jedničko, no já jsem si všiml, že jste škodovky, vole. HTP, no. Prostě high torque performance, vysoký krutící moment. To je super, že jsem přišel, vole, já mám hlavní, jo. Já už mám nehodný hlaker. Tak jdem si trošku proskákat, vole, s krabíčkem. No, tak to je Martine, no. Co říkáš na obdate? Jaký obdate? No tento, co teďka je tady. Co tady už hrál, vole, pičo, vole. Pičo, do videa, aby se neřeklo, debile. Jo, tohle myslíš. Dobré, zabijem a dá ti mnoho, prostě velká nádhera, to si budem. Jo, máte tady Petra Parkera, vole, a pak tady máte Breakdance, pičo, Dual, vole, Slayera. Co víc si přát, vole, kluci. Já tě mrdám, bolet, fakt. Jo, omlouvám se. Ale jako prdel ti nastavovat nebudu, jako jo. Za mě dobrá věcička. Martinos? Hodím info, abyste si mohl dát liek, jako vám zabije hned na ten moment. Hej, Martine, používáš damage za zombíka? Občas? Ano, používám. Pak když si vezmete špekouna aka Twixika, tak dáváte do 400 do paličky, vole. Takže to pak padá, vole, jak švestky, vole, ty hlavy. Vás starý kurva je, kluci, ale. Jest, děkujem. Škoda, že nemám tohle, no. Já nemám ještě damage, vole. Kolik je mapa, vole? 18 minut, no. Tak bude prodloužko, doufám. Bude. Ty ve special gun. To je tak OP, to je tak OP, rozděšám. Ty jsi měl pravdu. Je. To je 700 damage z hlavy. A máš damage už openej, nebo ne? Jo, tak jasně, já mám od druhého kola. Aha, jo, tak to bude dávat 900. Když se přetrfíš, zblízka je to UMBčko. Vrátně, rovně, Skap. Dobre. Prvá berte healera, kluci. A Big Ray, vole. Nemáte někdo na evoluci? Jo. 3, 2, na teď! Chci koupit žebrak. No, prostě on je žebra, chápeš, on prostě nakoupíš 7000 HP, more, Evo dostane všetko. Jsi vyžebranec, žebrácký. Bitko, do boha, bude by ho... Zdávaj ta, more, chtěla mama. Dostal jsi Mitsubishi Evo 10. Ale nevím, to je jedno, ale chápeš, keby ma zabije hoci, to jiný, a to žebrák.
Fucking no výpko, děcko, nemá peniaze na výpko, to nech se jde zabít. Dělej, zakaž mě, vole, dělej! Kamo, by všechno vyželet, to je taková kudla, vole, dělej! No! Trvalo ti to, jak chudý mu sraní, vole. Dobře, zasekně se, more, zasekním se. No, i pipko už nám začne lítat, no, tak to lítal. Píčně, pipko, žebrák, děcko, skurvený. A čej, lejky, to je, vole, já chci pipka, vole, ne tebe. Vyžere všetko. Kenobi, more. Ano. Máme hezky toto, full damage. To, co na Max to má jedno hátko, vždycky. Jdem se trošku rozbusit, ne? Volo s tou RTX-kou, ne, kluci? On si dal jen tak prostě nesmrk, ale já to mi nevím, nechám to prostě nepoberám. Kolik že ti ten kom stál? 50. Ne, prostě já zabiješ žebrák, plájer. Jsi zašetřil, jo? Bude, splátky. Ty vole, ty jsi spůjčil na komp, Marťo. Pičo kámo, já ti nebudu platit hnedka, když dám ještě barák, vole, Magore. No, tak když si rodili barák, až pak toto... Hej, ty jdi do prdele, vole. Třeba z vysoka. Ještě si můžete dát nesmrtku, ale ne, to správně, nebo nechcem, já těma myslím. Když jsi nemal bazuku na bitu, tak jsem to klidně mohl spravit, ale tak... Cože? Nerozumím ti. Pozor, mám tady telefon! Pičo. Kdyby se mi to nelaguje... Dobre. Frizo so ťa, môžeš avkovať, pohoda. Nie, ja si chcem liek! Ja nemám ale na postavu. No, ho zobe taký random. Ja ho zabijem toho matúže. On tady zase plé rednička, vole. No tak poď, dostaneš zase fliky, bráško, jak včera. No, já berem už oného jumpa a já mám ten damage, ten wow. Čau, bud. Tak asi nič, lebo týpek prostě, more, to mě mrdne. No, mám nervy. Ježíš, on na mě kupuje HPčka, to je borec. To je borec, ten i pipko. To si mě zabije makelínko. Tak Nemesis. Tak tohle ještě v pohodě Nemesis, to je takový... No tak, není, vole. Pohodě Nemesis, hey, kamu, to kamu, mě tady překáží telefon, drž piču. To je ti pohodě Nemesis, to právě skapá, jako hned jako prvá postava. No karma, to jsem řekl, vole. Nic, bereme Undertaker, vole. No jak nezomrem teraz. Škoda. No pojď Undertaker, podíkaj se. No tak ale pičo. No dobré, kdyby nesom worst, tak už je typek mrtvý, ale já jsem to prostě nevím. Kde mám rakev? Bizar rakev, vole.